Minecraft. Ahoj lidi, tady. Opa. A dneska budeme prozkoumávat opuštěnou továrnu. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, dávejte lajky, odběr a jdeme na to. No prdel, já jsem tlustý, já se tam nevejdu. Šupa, vole ticho, to je blázen. Mín jíst? Dám ho na kameru. Hej, ten žere strašně moc. Jdeme tam. Já jsem úplně posranej, co když tu bude pes, já se bojím od malička psů. Já taky, to znamená, že musíme vylézt někam nahoru. Já hned skenuju, kam můžu vylézt, v případě, že na nás vyběhne pes. Ty vole, hej Vova, já už se bojím. Tak nekoukej to. Já jsem ještě nekoukal, už se bojím. Jsi posral? Kámo, já tam nejdu. A jak potom budeš chodit? Normálně tak. Já potom nepůjdu. Ne? Ne. Máš strach? Jak prase. Ty vole, teď to je vysoko jak hovado. To jsou nápady Vova zase. Vova? Ano? Podívej se, kde je ta továrna, jakým směrem musíme jít. Tady ty jsi moc tlustý, že si tady nemůžeš vejít. Já se sám nevejdu. Chápete to, že on si tady nemůže vejít. Tak my se podíváme ze zhora, jak to vypadá. Je to trošku hůžka. Co? Je na nás týpek. Jaký? Je tam security, hele. Fakt? Jo, tam jdu. Kolem nás teď prošel borec. Nedělám si srandu. A já myslel, že jde přímo na nás. Šel přímo naším směrem, ale jenom prošel dál a nekoukl nahoru. Co pak nezažil? To je zasraný ruce mám, úplně. Musíte obejít, jak půjde za chvilku zpátky. Rychle, jdeme. Tady je fakt hlídač do prdele. Hele, víš, jak jsi se zastavil třeba na minutu? No. A stál za sloupem naším. No. Tak jsem myslel, že zapne elektrický proud a schodí nás dolů proudem. Fakt, já měl takový fantazie. Já jsem ho chtěl už pozdravit, ale pak jsem pochopil, že on nás nevidí. Já jsem chtěl taky první říct dobrý den. A pak jsem si to rozmyslel. Tam jdeme na prozkoumávačku, je to opuštěná továrna. A jsme tu. Král. Všude střepy. Jak tady úplně všude kape ta voda. Ty vole. Jsi debil, vole. Hej, vole. Hej, posvíť sem, prosím, já se bojím, dělej. Co tam je? Skříň. Fuj. Chceš na záchod? Jsi chtěl na záchod? Jo, posvíc, strašně moc. Ty vole, ticho, vole, jsem se malem posral. No tak jo, tak jdeš tam? Jo, počkej. Máš toaleťák? Ne. Tak jak se... Mám trenky. Čum, jak to tam teče. Ty krávo, tady je to hodně prochcaný. Se na to podívej. Počkej, nechoď pryč, já se bojím bejt sám. Zůstaň tady se mnou. Fakt se bojím. Pojď, já ti dám ručku. Dík. Půjdeme za ručku. Jo, ježiš, jsem hodil držku. Hej, co je tohle? To jsou sprchy? Ty krávo. Já jsem dostal ty hajzly. Ty krása. Vova, kde seš? Hej, hochu. Kde seš? Tady jsi. Ježiši! Upadla kamera z toho, vole. No, já jsem se zaklonil. Já jsem tady jenom vůbec se podívat, co tady je. Ale už víc není. Ty nedělej tyhle věci, vole. Dobře. No, to máš toho strašení, ty vole. Jdem nahoru. Hej, tady drát, kámo, tam nemůžem. Můžem. Ty vole. To je hodně cool. Fuj, kam jsem to šach do prdě. Tady byly včely? A já chodím do IKEA nakupovat nábytek, když je tady zdarma. Co to je tohle? Já to nechápu, ty vole, co to je? To vypadá jak ten, jak se to jmenuje česky.
Sasulka. No, rampouch. Rampouch. Akorát to není led, ty vole. Ty bílý skvrny mě docela děsí. A čum tady ten fén? Všim si z toho fénu. Ty vole. Hej, ale tady je hej, tam je někdo jde. Tam je. Pš, tam je někdo jde. Vidíš ho? Kolem dokola jde. S tou čepicí. Čepik. Pš. To je nějaký fiťák asi. Asi jo. Dívej, tam je díra, to se vězdí. Jo. To je to místo, budeš mi trát. Proč? Protože tady jsou všude toalety. Cože, tolik hajzlu? Ty kras. Hej, to je jaký týpek. Starý kámo. Shit. Jau, jsem si do... Kam jdeš? Počkej na mě. Ty krávo. Co to bylo? To byl borec normálně. Kámo, už se začíná ale stmívat, čum na to. Ty kráso, ta díra je hustá. Pozor. Kámo, co to tady je? Jak se může stát taková díra, by mě zajímalo. To nechci vidět. Fuj, tady všude cáká ta voda. Ty vole, co to je nade mnou? Kámo, já jsem se malem posral, čum. Ty vole. Co je? Tam. Musíme dovnitř a podívat se, co je tam. Fakt. Jo. Počkej, bacha, hej, kámo, to drží jenom na tom, ser na to. Ty vole, vova. Teď to drží jen na těch dvou drátech tam. To je dobrý. To je debil. No tak jsi to zkusil, super, nezabil ses u toho, paráda. Tak já jdu za tebou po schodech jako normální člověk. Počkej, tady nejsou schody, ale. Hej, vova. Jak se dostanu k tobě? Tady nejsou schody. Kámo. Tady byly schody asi. Takže tam nic nebylo. Ne. Takže jsem tu zbytečně prolez. Ale já jsem udělal vždycky, jak jsem chtěl vylézt, ale do okna. Jak ninja. Co to je tohle, hej, kámo? Jo, to je světlo. Tu prdele, po nás někdo hází šutry? Tu prdele, co to bylo, kámo? Tu, kam běžíme vůbec? Zdrhej, kámo! To jsme si teda pomohli, do prdele. To už radši ty okna rozbíjející, vrátíme se. Tady je zima jak prase. Ty vole, vova, přestaň! Dívejte, je nějaký drát, asi myslím, že to je nějaký had. Ty vole. To je vysí had a anakonda úplně. Já už nechci. Fuj, co to je tohle? Čí to byl zas nápad sem? No tvůj, že jo? Tak tady se třeba nejvíc bojím, nejvíc. Ty krávo. To je poslední nahoru. Nahoru? A podíváme se ze zhora, kdo to byl. No tak jo. Pomalu, kámo, já těm schodům vůbec nevěřím. Tady je úplně mokro. A já mám děravý boty do prčic. Já myslel, že tam někdo spí, jak má tu botu. Ty vole, hej, kámo. To je jenom bota. Není tam žádný člověk? Tohle masakr, ty vole. Třeba jsou tu nějaký zlatý cihly, prohledáme to. Vova, investice nějaká, cihly, stříbro. To si nemyslím. Drogy. Nic tady není. Dívej, my se můžeme dostat na tu střechu a podívat se na celý areál. Aha. Hej, kámo. Tady vede něco na střechu, ale nevím, jak se tam vyškrábeš. Jako je tam díra, no. To je ta budova, jak někdo po nás zmítl šutr. Tam jsme byli teď? Jo, tam jsme byli. Je tam někdo? A do prdele, nejedou na nás, ne? Ty krávo, čum bacha na ty kabely, kámo. Tady, hej. Do prdele. Počkej, co to bylo? Počkej, pomalu, kámo, to klouže tady. Do prdele. Počkej. Pšt. Dobrý, ticho, pomalu už. Do prdele, co to bylo? Těch střepů tady, cože? A já mám děravý boty, chápeš to? Tady je voda. Počkej, kam jsme to se běhli?
vím, ale to je voda, potopa, dívej. Kamo, kde to jsme? My jsme ve sklepě? Vyť. Ten celý dloď. To je tak metr vody. Jsme to trošku přestrali a běželi jsme moc dolů. Bacha, bacha, kabely, hej, bach, pozor, pozor. Tady je elektřina. Frčino. A co na druhou stranu? Ne? Tak co teď? Co budem dělat? Musíme do ty tmy. Tam nejdu. Já taky ne. Ne, zkus to nějak... Podrž mi to, no, podrž mi to, já vyjdu a ty tady zůstaneš, jo? To nepůjde. A co? Tak jdem, ty vole, do té tmy, nic jiného nám nezbyde. Potichu, vole, pš. Jsem si lek sám sebe. No to chápu. Ježiš. Kamo, tady jsou všude střepy. Jau. Skočíme to tam? Jo, to je takhle nízko, dobrý. Tak teď jsem se málem posral, upřímně řečeno. Tohle hustá prozkoumávačka, tohle mě bavilo. Vova, ne, už tam nechoď. Aby jsme se dostali ven, musíme projít přes tady to. Já už nechci. Dej mi ruku. Ne. Teď víš, jak jsem poseroutka. Já taky nechci, ale to je jediná cesta ven. Do prdela, dobrý, tak jo. Už, já se bojím. Hej, Vova, teď je fakt tma. Já nesnáším horory. Co to bylo? Ježiši. Jo, počkej. Dobrý. Jo, ty vole, moje noha. Au. No, tady jsou ale sprchy jenom. Tady ne, kámo. Hej, my jsme ve slepý uličce, hochu. Jo, jsme ve slepý. Ty vole, co? Hej, dveře. Ježiši. Vova. To je jaký pytel, ne? Ty krávo, hej, pojď, ale zdrháme! Co to je? Ty krávo, mama! Já jsem se posral, asi! Do prdele! To byl člověk, že jo? To byla mumie nějaká. Zamotaná úplně celá. Nepůjde mu pomoct? Třeba ho někdo unesl? Blázen, třeba ho někdo unesl? A tam stál tahle připravený na nás? Já nevím, ale... Ty vole, tam nejdem. Co? Zdrháme, vole? To je ono! Ty krávo, takže pokud se vám tohle video líbilo, dávejte lajky, dejte určitě odběr vůbec na YouTube kanál. V popisku najdete všechno. Náš merch a tak dále v popisku. A mějte se, čau. Čau. Kamo, kde je východ? Pane sekuriťan, kde je východ?